Čus. Čau. Zdarec. Palec. Zdarec, párec, kruciolky. Zdarec palec, za ti stojí stařec. OK, Ať stojí. houkej, moukej, houkej. MJ tady. Petruj tady. OK, takže teďka tohle to bude 7 sekund challenge. 9. Prosím. To je hrozné. To tady boj. 7 sekund challenge, ale řekneme si pravidlo, že to musí být jenom prostě něco tady, Něco tady jako v pokoji, v jo, pokoji. dobro, chápu. Ať to můžem stihnout udělat. OK, takže začneme. Radši sundám. Nesundávej teďka nic. Ale ne, OK, takže 7 sekund challenge, určitě to znáte, prostě někdo něco řekne, že do 7 sekund to musí udělat stihnout, vlastně. prostě nějakou věc a musí to prostě udělat. Počkej, tak na mojem mobilu můžeme na stopky. Jo, a nebo to můžem nebo já to můžu i počítat, to je Mám jedno. to na stopku. Dělej, jo. Kámo, to je hrozný. Je to kece, kurva. Já bych to normálně počítal, jo. No a OK, tak to vypadá, že už to tak má. Dobré. OK, tak 3, tak počkat, A takže... tak, dobré, tak já začínám a dávám to, jo? No, dobré, dělej. Dobré, takže... A musí to být něco, abych to potom mohl ukázat, víš, na kamiži. Já nevím. Dones si tu flašku Fanty a odlep z ní to logo. 3, 2, 1, teď. Mám. Jaj, 7,81. 81 setin. Já jsem to nedal. Nedal. Klas. No dobré, teď já. Takže počkej, kolik dáme bodů? Žádný. Jo, já jakoby, musím si to počítat. No dobré, tak máš 0. No, jakoby zatím je to 0,0. No, 0, 0. Počkej. Nebo jak si to říkáš? No jo, zatím 0,0. No, OK, tak pojď. Pojď mi to. Zatím je to 0,0 pořád. OK. No, máš 44%, to ti stačí. Tak už se Ok. radši chystá. Sedni si. Pojď do 7 sekund se tu vystříkají. Ty vole, už jsem asi nest. Taká ultra erekcie. No. Třeba do 7 sekund řekni... Ne, do 7 sekund vem prvního plíšáka, co... Ne, vem tam tu opicu a strč si je... Ne, pojď sem, Piče. pojď sem ještě. No. No ale sedni si tu, ať to je Ale spravedlivé. můžu stihnout. Do 7 sekund musíš přijít. A na kameru si její hlavu strčí do huby. Co? 3, 2, 1, teď. Kurva. 3, 4, 5, 6, 73. Takže to dál. Jedna dobrá, bitches. Weep, 1-2. Takže zatím je to 1-0, hrajeme do 5, že? OK, na teď to máš. Au. Dobré, takže ti dám. Nejdeš do extrému, takže to se mi líbí. Takže. Tak třeba. Dej mi tu Fantu. Musíš tam jít ale trochu vidět. Tak třeba, co by to mohlo být? Vem tam tu černou kytaru a zahraj na ní. 3, 2, 1, teď. A na kameru. To je elektrická, to nefunguje, takže mám to ale. Dobré, máš to. Takže 1, 9. Nakresli tam takovou kulicu. Dobré. To je debil. To by bylo. OK, guy. Půjď mi to. Nemám. Do 7 sekund Sa tu vystříkáš.
Do 7 sekund. No, tak. No. Do 7 sekund si strč pěst do huby. Co? To nedá. 1, No, 2, to nejde, vole. 3, To nejde. 4, 5, 6, zastavit, nedal jsi. To nejde si strčit pěst do huby, vole. To Já nejde. to neumím třeba, ale můj strejda třeba jo. No tak už tady dá čurák, vole, to nejde. On je mrtvý, teďka. No vidíš. No. Nejde, vole. Počkej, co, proč si tam děláš další ten? Bo mám bod? Nemáš. Mám. To nemá, to já A myslím... jo, já jsem kokot. No, jsi, no. To taky. Dobré, takže do 7 sekund. Počkej. No, Do 7 sekund. Vem ty prachy, co jsou na stole a spočítej. 3, 2, 1, teď. 70, 90, 95, 80, 100, 100. 100? No, všechno. Takže jsem dal. Ty Tam je 102, ne? Ne, 100. MJ. No, No to jsem tam mohl nechat. takže 2-0. 2-1. 2-0. Piči. OK. Do 7, do kolika tíže hrajem bodou? No, nevím, 5 třeba. No, dobré, 4, mně se nechce. do 5. Takže do 7 sekund dej. Do 7 sekund vem libovolnou knížku, co tady máš, a přečti 2 věty. Jednu, 2, 3, Nenechte si ujít další 4, báječné 5, pokračování zapisku úžasného 6, Grega Heffleyho. 7. Mám to. No a to vlastně to nemůžu. Deník malo, poseroutky psí život. No, to mám přečtený. To je nejlepší. Takže, do 7 sekund hoď tady beka. No jasně, to si píče. No dobré, takže do 7 sekund tu Ty proběhni víc- tady pokoj. 3, 2, 1 teď. Jo, to stíháš. Teď to mám. No, mám to. Dobré, máš to. 6,63. A jo. No. OK. Ty vole, zatím je to vyrovnané, 3-3. Mhm. Oh. To asi bude. Do 7 sekund řekni vyjmenované slova po B. Po B. Jeden, 2, Běž do pič. 3, 4, Neumím. 5, Big. 6, 7, Kobila. zastavit, bitch. neumíš. Bitch. No. Neumím, to jsme se to učili v první třídě, ale já neumím ani hovno. Bydlet, obyvatel, kobila, být, přibytek, nabytek, dobytek, obyčej, bystrý, bylina, kobila, být, přibyslav. Běž do piči. Do bydže. Ty jsi piča s tvrdým B, kurva. Dobré, takže do 7 sekund mi vyhoď péro. 1, 2. Kryt. Kdyby to bylo sám sobě, tak to beru. To bys nesl. Jako, ale vyhonit Do 7 sekund. No, myslíš vystříkat? ne. Do 7 sekund. Do 7 sekund. Řekni. Dvakrát za sebou abecedu. A B, C, D, E, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, K, R, S, Š, T, T, A, Q, V, U, E, P, D, to nejde. No, nejde. Dvakrát za sebou, když já to dám sotva jednou. Abeceda, G, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, No, vole, to by nebylo. Salamane, Dormana, No, dobré. Daj. Boom, čiki, boom, čiki, boom. Hej, kamoš. Jsou 2 ráno, já jdu spát. Nechoď, vole. Je to úplně hráč, vole, chodí ve 2 ráno už spát. Jenom. No. Zůst se nechci. No, nechce se mu spát.
Do 7 sekund, To bude bolet. tak když chceš, do 7 sekund si dej 5 silných facek. 3, 2, 1, teď. Au. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. No dobré. Za 3 sekundy se to stěl. Teď já to věděl. Jsem mu měl dát facku. Teda 10. Do 3 sekund si dej 10 Do silných 3 sekund. Dobro, do 7 sekund si dej 10 silných faček. Pojď teď. 6, 10. Dobré, jo, bylo to dobré. Pičo, to byly ale lískanice, fakt. že. Kolik už máš bodů? 4. Já mám 3. Ne, ty máš taky. Tak. Nebo já jsem ti nepřičetl tam. To vlastně. Na vyrovnání jak směl. Tak a poslední bod a rozhodne. No nerozhodne, jestli to potom urobíš. Piče, to je jedno. No dobré. Co ti mám dát? Ty kokos. Mobil. Co ti mám dát? To je pěkné. Pokoj, Oh. kurva, chci spát. Nechci. Ah. Ej, do 7 sekund do, do 7 do 7 sekund zžer tam ty disky, co To je tam jsou. daleko, to mi nechce. Dělej. 3, 2, Jaké diskyta? 1. Ne, to nežeru, to nežeru, to nežeru. To nežeru, bo na to někdo flustu, to žerat nebudu. Nejdu někdo flust, až ty to lžičkou zamíchal, aby to bylo fajně promočené, kurva, to žerat nebudu. Kurva nějakého debilního challenge. Nic nežereš. Jo, třeba. Jdu spát. Nechoď. Za 7 vteřin usnědu na to. Za 7 sekund zbítají toho kreténa. Bum, hodu na to. Hotovo. Za 7 sekund Kud? se za 7 sekund Usni. ne za 7 sekund přečti 2 věty z toho hudvinka. 3. A tam žádné věty nejsou, ale. A co to je? To je blond, A vole. jo, vlastně. Tak z tohohle. No tak to ne teda. Proč? Protože už to máš v ruce. Aha, tak, no tak dobré. No jasně, tak takhle to mi taky. Ne, za 7 sekund. Kund. Pakund. Vypítají tu podě smrtku. 3, Fuj, to hlastat nebudu, však to plavou, ty vole. 3. Plíseň v tom plave, kurva. To tady už 2 měsíce. Cože bych se otravil, tak za 7 sekund vypiju aspoň. No, to pofalu ne. Jo. Ježíš, tak to ale dej to tady. Ne, lehni si. Ale pičo, si nám sednu, vole. No tak takhle to umí každý. Tak 3, 2, 1, teď. 1, A co ty zmrde? 3, 4, 5, To neotevřu. 6, 7. Super, spadnul mi mobil. Já to se dal do Sorry. A on to sotva si dal do huby. Sorry, jo, spadl mi mobil. OK, takže to nedal. Takže... Vyhrál. Proč? Ještě ne? OK, takže. Nikam nevadí. Jestli jsi fakt extremista, tak za 7 vteřin, kurva, běhni k našim doložce a zařvi. Hej kurva a zdrni zpátky. No jasně, a to se neboj. Za 7 vteřin tam nestihnu ani doběhnout. Dobrá. Tak máš po 20. Ano. Ne, dobré, tak. Za 7 vteřin. Dobré. Najdi první film tam v tom, co uvidíš a jdeme zase. 3, 2, 1, teď. Film? No, v tom. Je to film? Jo. A příští jo. L.A. Noir. Dobré. To je hra. Tak To je hra. Ale ty jsi mi to neřekl. Jo, fakt, že jo, to je game. I tak bys to nestihl. To nevadí, serem na to. Jaj, no, Vyhrál jsi. nevyhrál. Se nechce už dneska. Jaj, Čau. smrdíš.
Sorry, čus.